A vždycky, když jdu ze školy, tak furt tam chodím kolem té cukrárny a beru si tam noc cukrárny. Ten cukrárna. To je kousek od mezi nádražíma náma, ne? Hej, dejte mi točenou čokoládovou vanilkovou zmrzlinu a hodně. 4. Pistáciová je lepší. Není. Já mám taky radši pistáciovou. Jo, je to zelený. Ale jenom jak ty. Jo. Tak nechte splesnivě čokoládovou vanilkovou zmrzlinu. Ale pistáci je nejlepší jako ty oříšky. Pistáci, no, tyjo, to bych si taky teďka dal něco takovýho. Co praženýho, nějaký semínka, oříšky, jaký ty směsi dobrý, přesně. Hej, tyjo, ne, asi. Abych si dal, tyjo, to je hrozně, abych si dal všechno. To Jindro, to bys nesměl všechno, ne? Ale jo, to bych. 4 zmrzliny, oříšky, palatinku, tyjo. Nevím, nevím. Dobrá máma z ledničky. Ne, já vím, co bych. Poraďte, co si ještě dám. Tak to je úplně dobrý jogurt, nejlepší jogurt. Není, nejlepší. Jenom nejlepší je jahodová aktivě. Že jo, moje řeč. Fakt? Ne, jo. Jo, jo, my jsme dobrý. Vladníčky. Ať žije vyšťovej Florian. Max Marcipána. Znáte ty jogurty Ehrman, ty slenci. Ty chutí Max a Marcipána. Má nejlepší čokoládová Holandia. Ne, dobrá je z kořicová zmrzlina. Ale nemáte pravdu, jenom já. Nejlepší je ten jogurt s pákem. Co? Bez kterého. Bez kterého.